Tak, já vás spíš přivítám děti, představím se, jsem Jirka Jefer, jsem vedoucí odboru mládeže Českého územního svazu. Přijel jsem za vámi dneska spolu tady s předsedou Dušanem Hübnerem vám předat ocenění. Zvítězili jste v soutěži o nejlepší kroužek roku. Byli jste vybraní dva kroužky, byly Blaňany a Mladá Boleslav, takže bych vám chtěl předat tímto malou salátovou mísu, tak abyste do budoucna měli na zdi památku o tom, že jste tak jednou zvítězili a byli nejlepší v roce 2016 a samozřejmě malou finanční odměnu, kterou si můžete užít dle vlastních aktivit s vedoucím a dohodnete se, za co si to vyberete, využijete. Předám psu, opatrně, neumastit, leská se to. Tak, já ti taky pogratuluju, jak to bylo mám. A já vám předám tady ten krásný šek, dovolte si tady s vedoucím, že to je dozoologický někam spolu jako parta a hezky si to užijte. A tady máte ještě rybu. Tak, děkujeme. Tak, na hodně se mám hodnost tady. Můžu poprosit, že byste to také zvýhli, ukázali mi to na kameru. Pojďte. Spadu. Tak. Samozřejmě každý kroužek musí mít taky vedoucího, protože bez vedoucího by ten kroužek fungovat nemohl, takže jako jsme vyhlásili nejlepší kroužek, tak jsme vyhlásili nejlepšího vedoucího a skoro okolností to je ten, který se o vás tak stará, věnuje vám svůj volný čas, dává vám první, poslední a to je váš vedoucí Ota Hlaváč, takže Ota. Na to světě mu taky uděkujte mu. Vlastně si toho. Samozřejmě je to návaznost na to, že co teďka zjišťujeme, tak děti se nám daří dostat do kroužku, ale bude bod číslo dvě. A k těm dětem vám musíme sehnat kvalitní vedoucí, takže i ta motivace těm vedoucím, aby byli oceněni, dostali nějakou tu cenu, tak je tím směřovaná. Takže teď budeme na nás, aby jsme do těch kroužků dostali i ty vedoucí. Takže o to moc gratulujeme a děkujeme za práci, kterou uvádíte. Užij si to taky s manželkou někam, odpočin si někde chvíli na výběr nějaký balonec a pojďme si zpátky do kroužků. Tak, já ti děkuji. A přeju vám jak kroužku, tak tobě. Taky a předám to vy. Já ho odběru. No, děkuji. Samozřejmě to není jenom můj úspěch, ale je to úspěch lidí, o kterých jsem se hodně učil a stále se učím, jako jsou naši vedoucí Richard Pacholátko nebo Honza Linhart, a je to úspěch i kluků, který nám dávají tady novou krev, jako je Petr Saba a Jakub Loka. Děkuji. Já bych chtěl poděkovat za prvé, že jste mě pozvali, za druhé, že teda jste se činili a vaše výsledky byly tak dobré, že jste se dostali do tohoto týmu a že jste vyhráli tu soutěž v podstatě. Nejdůležitější na tom je samozřejmě podpora vašich rodičů. Je to nemalá zátěž. Věřím, že i některé vaše rodiče jsou rybáři samozřejmě. A ty prošli tím kroužkem, protože tenhle ten kroužek už funguje 52 let. To znamená, od roku 1960 kluci tady, dnešní rektoři vaši, prošli taky tímhletím kroužkem a učením o rybách. Někteří z nich dokonce pak studovali i rybářské školy a vlastně se z nich stali kvalifikovaní učitelé kroužku. A tím bych jich chtěl poděkovat, jak za organizaci místní, tak za výbor a popřát jim do další práce. V čele s vámi, hodně úspěchu.